Čusíky Jules, tady Michael.cz a vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft. Parkouříme. Tady máme, ano, diamanty už jsme si vzali. Doufám, že se mi to nebude moc lagovat, protože zrovna nahrávám video, teda můj maker upravu video z Minecraftu, ale z minulé video. Takže doufám, že už to začíná lagy. Dobré. Takže tuhletu páčku už jsme zapnuli. Skočíme si semka a... Ne, já jsem zapomněl držet shift. Tak toto bude teda dlouho. To si dáme možná jenom tuto a... budeme muset končit. Počkat, ještě se podívám na mobil. Právě 15:53 nahrávám toto video. Tudíž si dáme takových těch 15 minut, takže do 15, ne, 15 minut, 3, do 8, takže 16:08 končím. Au. Tak, tady toto začátek nám jde. To taky docela dost skočíme, ale tady to vždycky přeběhnu. A to už jakože není normální. To, přiznejme si, to už není normální. Ne, nepadej pořád. Drž! Čekat, tady vlastně můžu zůstat už. Tak konečně. Jo! Ano. Ne, skoky v opne. Jo, blok. Super, tak mi docela šlo. A ano, druhá páčka. A tady byl ještě jeden žebřík. Au. Tak jo, na druhé straně máme další dvě páčky. Takže tam si zaskočíme. Zase první, ale tady není ta truhle? Ne. Tam asi nebyla truhle, že? A sakra, jsem to přeskočil. Ale je tam díra. A tamhle taky. Sakryš, ne. Tam budu muset skákat znovu, já chci všechny diamanty. Au. No, tak pojď do toho. Ne. No, to mi jak si daleko. Tak. To nemůže být dost tak těžké. Sakramensky. Něco. Opla. Jo, tady je jenom díra. On určitě tušil, že tady bude zase toto skákat znovu. Je tam truhla? Je tam truhla. Ne. Že tam bude ta truhla zase prolezná. Teďka vůbec někam skáču, protože si jenom takhle snažím se někam doskákat. Zapomněl sprintovat zase, teďka. Vyplav nahoru, ježišmarja. No, takhle krásně, jak ti to jde. Konečně. Srdčí ruky. Prázdnou ruku si dáme. A zastav se. Ano. Teďka to musíme nějak přeskočit. Tudíž, ano. A ne. Je tak blbý.
Na to se nebude chtít nikdo dívat, jak to tady vpejím. No, ne, já jsem šel moc daleko. Ach jo. Takový těžký. No, jsem zapomněl skočit teďka zase, že jo. Mezerník mi samozřejmě nefunguje. No, není potřeba mezerník. No, tady se za to. Ano. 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 A, co jste? Jo, 2 diamanty, aspoň pro něco jsem to dělal. Jo. Takhle se mi to líbí. Jo. Tak, ale teďka musím jít na tohleto. Jak se to dá udělat? Když tam dám sprint, tak to přeskočím, když tam nedám sprint, tak to nedoskočím. Jo, nesnáším to, nesnáším to, ne, už jsem tam byl, já to přeskočil. Pojďme. Shift. Se shiftem radši budu skákat takhle. Tady to musím skočit. Tak, odsaď. Ano. Chtěl by to checkpoint. Tohle. 2 diamantíky. A hop, semka. Hop, semka. Hopity tamhle. A hopity semhle. Jo, tady je to krásný, ale získali jsme všechno je dole. Ano. Teďka, pokud se mi to neotevřelo, vlastně jako zabiju. Sakra. No. Počkáme si ještě. Výborně. Už mě bolí malíček ze shiftu. Výborně. Ano. Proč se ty dveře neotevřely? Jo, ještě diamant. Výborně. Hodíme sem diamant. Super, dokončili jste. 4. část této mapy. Teď trošku otázek. Jsi připraven? Z čeho se vytvoří bydovaz? 4x písek duší, 3x denní svítící, ne. 4x obsidian, 3x lepka vidra, 4x písek duší, 3x lepka vidra. Jsi dobrý. Něco těžšího. Jak vznikne charged creeper? Když ho zapálím, nejde. Když do něj uhodí blesk, ne? Samozřejmě potřebuješ plugin. Jo! Nebo ne? Hodíme si tady diamant. Jdi. Co se stane, když uhodí blesk do prasete? Umře a zbyde jen maso a XP. Stane se z něj pigment bez gold meče? Nic. Umře a zbyde jen maso a XP. Tak to kecáš.
počkat, a co tady? Proč jsem teda semka házal ten diamant? A do čeho tady necháme? Tak jo, co se stane, když do prasete uhodí blesk? Stane se z něho pigment. Zase pouze plugin. Ano, jak se jmenujeme? Craft menu, diamond menu, slender menu, minecraft menu. Menu. Jsi nějak dobrý, ne? Hnedka hodíme diamant. Kolik je bossů? Boss. Tak boss je Wither a boss je Ender Dragon. Už 2. Ano, jak se kraftí nether brick. Ze 4 vypálení nethertu vypadne z Wither košlice pouze nejde pouze v netherpevnosti. Ze 4 vypálení nethertu. Pokud to nebude, tak si mě nepřejte, protože tohleto paučnou si mi vážně nechce takhle tady prosázet. Který biom neexistuje? Vlnový, tundra, houbový. Tundrový. Počkáte, to byla vlnový, že jo? O, 4 diamanty. Au! Co třeba parkour? What the hell? Co se stalo? To jsem byl. To nebude. No co? Kolik hodin? 16:04. Tak ještě 4 minuty. To možná i... No, stopíme to. Zas tak dobrý nejsem. To hnedka dám. Shift. Ne. Dáme. Se dalo doskočit. To jo, dalo, určitě. Co nevím, jestli se to může, ale jo, to je. Můžu se to zkoušet. Dvakrát. No, dá se to. Jsem to věděl. A lidi. Co to tam nakončilo? Pořád taky písem jsem to trošku jedl. Trošku víc. 3 diamanty. Teď. Ano. To je taky lidi. Víte, co mě nahoru nás. Ne, blbý lagy. To mi napsaný. Ne, to fajn. Sakra. Počkat, dokončím si upload. Co ještě můžu ukončit? Nevím, jak tady mám. Audacity Fraps taky ne. No ty lagy jsou nesmyslitelné tady. Jo, no se to nedá tak naskočit, to musím z bloku. Jak jsem to dělal pořád? Sakryš. Ty vole. Ztlačíme. Mám ruka. Nasláp. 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 Import. Nasláp. Hodně zombíků. Co dejme to vypřít?
Dobře, my dokončili si 6. část této mapy. Ještě ne. Ano, už jo. Výborně, 6. část mapy. Další diamant. Máš svoje sila. Takže... Záleží s tím. Telefon je prostě vždycky. Informace. Občas používám druhé. Používám úplně to, že vždycky se vyjebali za lávy. Ale teď to tady se bude. Tak jo, už se nenašel. To je 15 minut. Tudíž to tady už ukončím. Doufám, že se vám tento video líbil. Pokud ano, dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Napište do komentářů, co se vám líbilo. A počítaj, pokud budu dělat další videa. Na chvilku. Tak mi dejte odběr. Já se vám učím. A uvidíme se další. Budeme si další díl.